Čus lidi, vítám vás u nového videa. Dneska se jdeme kouknout na e-sportovinky, na novinky ze světa e-sportu. Začneme CSkem jako obvykle, potom pojdeme na Valorant, PUBG a League of Legends. Takže vracíme se teda k tomu CSku. Odehrálo se nám za uplynulý týden ESL Challengers několik kvalifikací. Takže začneme s Atlantou, kde jsme měli Sinners a Mouse Next s PRem. Bohužel oba dva celky vypadly v posledním kole v top osmičce, kde Mouse prohráli proti Gunfive a Sinners proti Game Legends. Dále se nám odehrálo United 21, ale to teď nevím, jestli nebylo minulý týden, ne 13. dobrý úterý, kde jsme měli Enterprise, Dynamo a Unity, kde Unity bohužel ve finále nestačili na Revenanty. Ancient očividně byl těsnější než moje trenky, který teď na sobě nemám. A potom už nestačili na své oponenty. Ale velká gratulace k druhému místu a pokračujeme na Intel Extreme Masters Rio Open kvalifikaci, kde hráli Fnatici, v top, kteří se dostali do top 16, ale ještě jsme tady měli Guardianů v tým, který si nepamatuju, jak se jmenuje, a Sinners, kteří vypadli hned v prvním kole bohužel a nedostali se až semka do toho topu. Ale velká gratulace Matisovi z Fnatic k postupu do closed kvalifikace, kde ještě dva sloty jsou open, kvalifikace se teprve budou hrát a čtyři týmy už jsou locklí. Heroic, Falcon, Enterprise a 3D Max, doplněný Fnatic a OG z Open kvalifikace. A my pokračujeme dál, CCT Season 2, 8. série. V finále je Sinners proti Bad Boomu, kde nyní je to poslední mapa 6.11, uvidíme, jestli to Sinners nebo Bad Boom dokážou dotáhnout dřív, než já dotočím tady to video. I am Colin se teď hraje taky v finále, třetí mapa z BO5, zatím to vypadá na Navi, že vyhrajou další mapu. Uvidíme co dále, protože je to dost napínavý. A hlavně měli jsme tady Frozena ve Face Clanu, který nestačil na SO. European Pro Liga se nám odehrává, Dynamo Eklot 1-1 ve skupině B a potom ve skupině D máme Enterprise 1-0 a Sampy T máme 0-1. Jala Kompas, Sinners 2-1, Enterprise 1-2, Sampy 1-2, Dynamo 1-2. Všechny celky ještě budou hrát o možný pompus postup, vole, už ani neumím mluvit. Postup na Yellow Compass Summer. Už máme dva první. Sinners mají nejblíže s 2-1. Stačí vyhrát jenom jeden match. Tento match budou mít v úterý. Eliza Invitational Fall, kde máme Mouse Next PRM, Sampy a Enterprise. Mouse jako jediný 1-0, ostatní dva naši zástupci organizační jsou 0-1. A vítěz postoupí na Elijah Espo. Kde už jsou čtyři kontendři známí. Zatím vím, že Janu ještě furt funguje. ESL Challenger League, Sinners bohužel padli proti Nine Pandas, budou hrát v lower semifinále své skupiny proti Arkrat, kde si zahrajou lower finále, nejlíp o finále a třetí místo nejhůř. Tento zápas bude též v úterý, dáme si tady Sinners, že chceme, aby vyhráli a mezi sebou už hráli. Ale minulý měsíc. Už je prakticky načitý. Perfect World
v Šangaji se nám bude odehrávat ta open kvalifikace, open closed kvalifikace, open už nebude, no tenhle major, nevím, proč to takhle zestrali, ale což, kde budeme mít teda Sinners proti P8, Dynamo proti BC Game, což jsou ti z toho Guardiana, kde máme nyní českého hráče Kverce. A bohužel Sinners si odnáší zde druhé místo a 10 tisíc dolarů, což je taky pěkná výhra, ale bohužel druhé místo. A dále pokračujeme Enterprise proti Parasitům a Monte proti Unity. Unity vypadá jakožto nejtěžší zápas. Nejtěžší los. Valorant, kde se koukneme na tady Champions 2024. První evropský celek Fnatic padl proti Sentinelům, druhý evropský celek Heretics, poslední evropské železo. Uvidíme, jak dopadnou, protože je to dvojka proti dvojce, se mi zdá. Na Heretics byla jednička. Kurva, nesvrb. Vertix byl dokonce jako třetí, myslím, tam měl ještě Vitality. Tam měl čtyři týmy, jo, a do playoff se dostali dva. Vertix a Fnatic a hned se dostali. To je tak unlucky, že se hned v playoffu dostanou. A o milion dolarů, to je dobrý prize pool proti LoLku, nebo nevím, kolik bude teď prize pool na Worlds. PUBG minulý týden nám prošli. Se jelo pro Vitality turnament, kde jsme měli Entropiky v grand finále, v skupinách jsme měli ještě Hypebeast. Entropik posledně rozloučilo s jedinou výhrou poslední meči a tím se posunuli na 11. pozici. Velká gratulace, doufáme, že na Evropské lize vás uvidíme zase v top formě. LEC finále, season finals v plném proudu Fnatic a Mad Lions v upper bracket finále, v lower bracketu vidíme G2 versus BDS, kde dneska, což je neděle, G2 beatli tak moc Giant X, že nevím, že Giant X teď on musí přemýšlet, co se vůbec stalo, protože to byly 3-0 jak víno. Bylo ještě hezčí 3-0 než Fnatic proti BDS. Dále European Masters, bohužel všichni naši čeští a slovenští zástupci již vypadli. Entropic 9. a 16. místo, velká gratulace. Barca a SK Barca Sajator, SK Neon. Taky velká gratulace, i když jsem německou i LVP Prime Ligu i LVPčko čekal, že se dostanou vejš. Ale velká gratulace k playoffům. Entropic nestačili na BK ROG a Barca nestačila na Vitality B, zatímco SK nestačila na BDS Akademku. Nyní se nám potká Macko s Goučkem, Vitality B s Bakey, ROG, potom dvě akademky, Casey proti BDS a třetí akademka hraje čtvrtfinále proti SUP a je to akademka Heretiku. Takže jo, díky za sledování, uvidíme se u dalšího videa, zatím čus.